Ana Gesta. Její facebookový profil znal už v paměti. Nevědoucí Lenka nemá tušení, že ráda každý den má srdce bušení. To po mně kouká za divnýho týka. Pak ne. Co to po mně kouká za divnýho týpka? Vypadá, že chodil nějaký čas do fitka. Dáda píše SMSky, naděje mu stoupá. Kdyby Léňa nenapsala, to by byla hloupá. A už je to tady, první dáreček. Netrvalo dlouho a nový páreček. Sedí celý na baru. Přepad zříve, troj, dádu přepad nápad, po době výletu, oba byli nadšení, snad se nepletu, vyfuněli na ostrý téměř po klusu, kdyby Léňa věděla, že jenom za pusu. A vraceli se zdraví a spolu zjistili, že spolu se mají rádi. A když Dada zakře se svou žádostí, Lenka řekla ano, s velkou radostí. Chtěla bych se dočkat toho věku, toho té chvíle, kdy pochovám jedno malý pravnoučat. Jenom jedno bavy. Čo mě je.